Vítejte na kanále Lazy Cat Board Games. V tomto videu se budeme snažit odpovědět na otázku, zdali za to opravdu stojí jízdenky prosím Legacy, legendy západu. Hra vyšla již začátkem listopadu a tak obecné představení a recenze najdete u mých kolegů. I já v první polovině tohoto videa přispěju do tohoto balíku, ale v druhé polovině se podíváme, co vás čeká v následujících 11 hrách. Nebojte, Zavčasu vás upozorním, kdy do této části videa přecházíme. A teď už tedy jízdenky prosím, vyrážíme. Jízdenky prosím je série, která je typická pravidlovou přístupností, tématem a hlavním mechanikou, tedy vykládáním stejnobarevných karet vagónů za účelem propojit lokace plastovými vláčky. To vše pro splnění karet jízdenek, které přináší body. Ve svém tahu má hráč na výběr buď vyložit sadu karet a propojit dvě lokace, nebo dobrat si dvě karty nové, ať už z nabídky či náhodně z balíčku. A poslední dostupnou akcí je dobrání si nových karet jízdenek, tedy bodovaných úkolů. Zhrada je ale v tom, že hodnota nesplněných jízdenek jde do mínusu. Krom vláčků existují i verze s tramvajemi, newyorkskými taxíky či londýnskými patrovými autobusy. Standardní se pořizovací cena těchto krabic pohybuje od 500 do 1000 korun. Krom výroční edice, která je ale řádně deluxifikovaná a cenou se blíží této Legacy verzi, která vychází průměrně na 2,5 tisíce korun (čisté euro, což rozhodně není málo. Stojí to tedy za to? Jednoduše řečeno, ano stojí. Ale pořád se bavíme o legacy hře, tedy hře, kterou zahrajete jen jednou, respektive 12 krát V průběhu budete přidávat i ničit komponenty a k základním pravidlům se toho postupně spoustu nabalí, či doslovně řečeno nalepí. Teoreticky budete mít na konci svoji unikátní hru, ale zkušenosti říkají, že jen málo kdo tuto výslednou verzi ještě někdy vytáhne. Za mě by se to ale v tomto případě asi dalo. Jen možná osekali zbytečně moc mechanik. Podrobněji případně v druhé části videa. Dalo by se říci, že u Legacy her si kupujete zážitek. Podobně jako třeba u her únikových, i když to není úplně totéž. Vzrušení, které pramení z otevírání krabiček, které skrývají nový obsah. Příběh, který se zde do jisté míry formuje. Lepení nálepek na komponenty i zmiňované ničení. Kdy člověk tak trochu překonává sám sebe. Spolu s tématem, kdy opravdu vnímáte, že vaše vlaková společnost sílí a vy zvládáte díky postupnému navyšování počtu vlaků stavět víc a víc. I díky tomu, že základní mapa víc jak zdvojnásobí svoji velikost a přidají se nové doplňující mechaniky. To vše odůvodňujeme, ano, tato hra stojí za vynaložené finance i čas. Z pozitiv bych ještě vyzvedl kvalitu karet a relativně nízkou repetitivnost, které jsem se obával nejvíce. Nic ale nebývá bez chyb a tak i tady by se něco našlo. Hra je určena pro 2 až 5 hráčů a při dvou či třech platí upravené pravidla pro obsazování dvou tratí. V základu je to v pořádku, ale postupem času se přidá pravidlo, které to komplikuje a znejasní. Při čtyřech a pěti hráčích to bude bez problémů, ale chcete tuto hru hrát v plném počtu? Na to nedokáží odpovědět. My hráli ve třech, ale trochu bych se zde obával čekání na váš tah. V těch zmiňovaných třech to bylo většinou v pohodě. Jako další možné negativum bych viděl, že pro nás Evropany nejsou města USA za stolik známá. A i když karty jízdenek přibližně ukazují, kde máte hledat, nějakou chvíli to zabere. A když se tak nějak pozice měst naučíte, přidá se nová mapa a hledání pokračuje. A do se všeho špatného. Každá z osmi krabiček, které otevřete, přidává krom další mapové části i herní mechaniku či element, což je super. Ne všechny jsou ovšem vyrovnané a některé jsou jednoduše slabší a méně zábavné. A jedno takové povzdechnutí. Náhoda vám zde může výrazně pomoct, či vás zaříznout. Tak toho prostě je. Co se tedy závěrečného hodnocení týče, tak jsme se shodnuli na devíti bodech z deseti. Hra všechny bavila a jeden z protihráčů říkal, že si dokonce pořídí krabici vlastní. Navíc jsme hru hráli v deskoherním klubu a ostatní hráči, kteří se čas od času na nás přišli podívat, se o hře též vyjádřili poměrně kladně. No a to už o něčem vypovídá. Ještě je dobré pro říct, že těch 12 partí jsme odehráli v průběhu třech herních večerů. Ten první jsme jich zvládli šest, následně dvě a poslední čtyři. Celkově nám kampaň zabrala nějakých 15 až 16 hodin hraní. A teď pozor, přichází obsah, který jinde nenajdete, a tedy další průběh kampaní. Nečekejte ale, že dostanete list komponent z jednotlivých krabiček. Uvidíte ale další herní komponenty, řeknu vám o dalších mechanikách a uvidíte celou odhalenou mapu. Postup odemykání krabiček není jasně daný. A tak pokud se hru rozhodnete hrát, tak váš průběh může vypadat trošičku jinak. Tak tedy poslední varování a půjdeme na to. 3, 2, 1. Poté, co dohráte první partii, je čas postoupit v balíčku děje. A nová pravidla vám představí nevratný způsob úpravy komponent, konkrétně tedy kleštičky na proštípávání jízdenek. Ve chvíli, kdy jízdenku splníte, proštípnete své pole a pokud bylo poslední ve vaší barvě, jde jízdenka ze hry. Plus můžete získat jednu z pohlednic, která přidává dějové pozadí a zároveň vám dá osobní úkol či bodovací výhodu za splnění daných podmínek představena je i tzv. jízda v závěsu, která vám jednou za partii umožní postavit trať tam, kde je již obsazeno, což se ukázalo jako stěžení, alespoň pro několik prvních partií. Zprvu nám partie trvala do hodiny, pak se to díky více vlakům a obsahu protáhlo i na hodinu a půl. Ze začátku jsou ještě přidány karty zaměstnanců, které přidávají velice zajímavé výhody, a poslední hráč dostane výhodu tahu navíc, což se ukázalo nebýt tak vše spásné. Začíná se polepovat též mapa. Nejprve velkými městy, později městy vašich společností a s první mapou i barevnými tratěmi. Což se pojí s koncem třetí partie, kdy vstoupí v platnost pravidlo o přidávání další části mapy a obsahu skrze krabičky. My začali Floridou a mimochodem. Otevírat krabičky roztrhnutím nám opravdu moc nešlo, takže všechny ostatní šli už horem. Právě železniční spotky, tedy části mapy, které polepujete barvou trati ve chvíli, kdy je prvně obsadíte, se ukázaly jako problematické z hlediska pravidla o dvou tratích. Každá krabička přidává tež další sadu jízdenek, nové události a další archy samolepek pro železniční spotky. Některé přidávají jen další pravidla, a jiné, jako třeba Haunted Wastes, přidávají i další komponenty. Vlak duchů se tvářil zajímavě, ale ukázalo se to asi jako nejslabší ze všeho přidávaného. A nepomohl tomu ani fakt, že kostka i vlak jsou fluorescentní. Navíc ke konci kampaně mi karty prokletí výrazně zkomplikovaly život, neboť se mi jich podařilo získat hned pět. Open Range už bylo o něco lepší, ale moc nechápu, proč nedošlo k překladu názvy karty Rokle mrtvého muže. Asi by se to nevešlo. Každopádně zajímavá škodící mechanika s potenciálem zisku dolarů, tedy bodů. Sierra Madre představila hledání ztraceného pokladu a potřeba stavět trati mnohdy přes celou mapu rozhodně navýšila část z hlediska analytické paralýzy nás hráčů. Ono totiž, aby fungovala návaznost pořadí nového obsahu, jsou všechny nové jízdenky napojeny buď na základní startovní mapu, nebo na mapy navazující. Kalifornie přišla s mostními tratěmi, na kterých se dalo nazbírat pár bodů navíc. Lečnové události a pravidla dokázaly z této výhody udělat rizikovou záležitost. Která navíc měla za následek to, že jsme tak od půlky partie do konce drželi všichni dotčení pro jistotu na rukách žolíky. Jak ale vidíte, už v této fázi vypadala mapa ke konci partie rozhodně zajímavě. Dalším přidaným dílkem pro nás byly Badlands Země nikoho, do které se nejprve nikomu moc nechtělo. Na druhou stranu představila tato oblast mechaniku akcí, které jsou zachovány i v rámci znovuhratelné hry. A abych předešel případným dotazům, to FIFE v krabici od jízdenek nenajdete. Jinak akcie ovlivnily dosti naši herní strategii, což bylo super z hlediska repetitivnosti. I když jsme byli v průběhu předchozích partí schopni vyřadit docela dost jízdenek, jejich balíček se stal enormní, což by mohl být plus i minus zároveň. Kampaň navíc začala uměle hru zrychlovat tím, že v začátku každému z nás umožnila zdarma postavit jednu trať, což se v následujících partiích ještě stupňovalo. Jedenáctá partie už se hraje na celé mapě, kterou jsme uzavřeli oblastí Kaskádie. Ta tež představila zajímavou mechaniku, která byla navíc omezena jen na jednu partii, což opět upravilo naše strategické preference. Zároveň i kampaň přidala novinku, kterou byl jízdní řád. V něm vyškrtáváte propojená města a za celé řádky i sloupce jsou body. Města mají podobnou pozici jako na mapě, ale stejně se nám v tom docela špatně hledalo. A navíc jsme občas zapomněli si nové město poznamenat. Na poslední partii jsme zbyli dva, neboť třetí hráč měl nějaké povinnosti. Z hlediska závěrečného bodování si s tím hra umí poradit, takže to za takový problém nebyl. A byla to zkušenost navíc. Příběh, pokud by se o nějakém dalo mluvit, se uzavřel a díky náhodě dané počátečními jízdenkami jsem neměl nad protihráčem šanci. Tady bylo zajímavé, že hra počítá se znovu hratelností, tedy v rámci další krabice, a to dokonce trojnásobné. Za to určitě palec nahoru. Navíc jsme zdaleka nevyhodnotili všechny pohlednice. Ke konci už to bylo hlavně o dokončování řádků a sloupců jízdního řádu. A na závěr už jen bodování, které bylo tedy solidní pejn. Cirkus, pohlednice, akcie, jízdní řád, to vše rozstřídit a vyhodnotit. Prostě to nějakou chvíli zabralo. Takhle jsme dopadli. Černý hráč se tedy neúčastnil poslední partie a hra mu za to přidělala více bodů, nežli jsem byl schopný třeba já osobně získat. Rozdíl mezi prvním a posledním hráčem byl skoro 400 bodů, což je dost a může za to jak zdatnost hráče, tak i zmiňovaná náhoda. Což přiznal právě i vítězný žlutý hráč. No a co se tedy týče dalšího hraní vašich unikátních jízdenek prosím? Nezakryté železniční spotky se stanou šedými tratěmi. Dostanete nový sešit pravidel a komponenty se výrazně protřídí. Ponechána je část událostí, zaměstnanců a akcie. Města společností začnou fungovat tak, že musíte odhazovat mince do obecné zásoby. A pravidlo zisku bodů z mostu v Kalifornii zůstává. Zatím jsem tuto upravenou verzi neskoušel, ale potenciál to asi má. Tedy pro někoho, kdo má jízdenky prostě rád. A to je vše. Zcela upřímně doporučuji si hru rozvrhnout na vícero herních večerů. V závěru ty čtyři partie, která každá trvala kolem dvou hodin, byly už opravdu náročné. Ono obecně legacy hry chcete hrát postupně třeba jednu až dvě partie za sebou. Za prvé si tím snížíte vliv repetitivnosti. Na druhou stranu hrozí, že pozapomenete přidávaná pravidla. Na závěr díky vydavatelství Blackfile za poskytnutí recenzní kopie. Díky členům zde na YouTube a patronům, protože bez jejich podpory by to při práci jednoduše nešlo. Samozřejmě díky i vám všem, kteří se díváte, lajkujete, komentujete a máte hození odběr. Tak zase někdy příště. Ahoj!